Zdravím vás, tady Dominik Vařík, vítejte ve víkendovém updatu, kde se podíváme na akciové indexy jednotlivé akcie a sektory. Takže já mám teď tady před sebou uh, ETF-ko, vlastně Spideru. Kde se díváme na pravé straně na denní graf, na levé straně na týdenní graf a vidíte, že ten graf z pohledu technické analýzy nevypadá úplně skvěle, protože ta cena de facto prorazila skrz tento trouhelník, který se tady tvořil. Vidíte, že to prorazilo samozřejmě směrem dolů a všechny ty klouzavé průměry, které tady používáme, jako je osmička, třicet 50 tak ta cena vlastně prorazila a úplně přesně se v pátek zastavila na 200 denním klouzavém průměru. V minulosti tady vlastně ten 200 denní klouzavý průměr také otestovala, takže teď si myslím, že bude klíčový z technického hlediska, jestli ta cena se dostane tady pod a půjde otestovat úplně tady ten stín z té svíčky, to dno z, toho, z tohoto výplachu, který tady byl a nebo jestli se zase vrátí zpátky vlastně do té konsolidace tady zpět k tím klouzavým průměrům samozřejmě při takovém pádu velmi často ten trh dělá to že udělá retracement zpátky to znamená klidně si dovedu představit, že pohyb tady od tohoto supportu tam může přijít zpět může to dojít otestovat tady úroveň třeba 61,80 Fibo nebo 50% a pak to klidně může pokračovat každopádně ty grafy vůbec nevypadají moc dobře. Není to takový ten klasický běžný pullback, který jsme tady mohli vidět v posledních de facto dvou, třech a více letech, kdy opravdu každý ten pullback byl příležitost k nákupu, ale toto tady vidíte, že je opravdu silně volatilní trh, dělá to velké pohyby, přináší to obrovské příležitosti, především i právě pro krátkodobé obchody a my jsme jich několik vlastně minulý týden v živém live roomu na Tradesmart.cz měli a byli celkem vydařený právě do shortu tady na tomto pohybu a některé ty obce se tam zhodnotily o více jak 500%, 530%, některé o 200, o 300 a podobně. Takže pokud si chcete přehrát ty videa nebo se uh, samozřejmě přidat do toho občního roomu, tak pod tímto videem najdete, uh, najdete, odkaz, stačí na něj kliknout a uh, dostanete se do toho občního roomu, kde pořádám uh, každý týden vlastně dvě živá vysílání, úterý a ve čtvrtek a můžeme tam společně obchodovat. Každopádně, pokud budu pokračovat dál, tak uh, když se podíváme na uh, kvéčka, což je ETF, které reprezentuje cenu NASDAQu, tak tam to vypadá o něco líp, protože ta cena vlastně je ještě poměrně vzdálená od té dvoustovky. Když to ten spider vlastně ten leží úplně na té dvoustovce. Nicméně ten graf nevypadá taky o nic líp než ten spider, protože je ta cena pod osmičkou, čtyřkou, padesátkou a podobně. To znamená technicky je tady samozřejmě krátkodobější výplach, downtrend a samozřejmě dlouhodobě je tady stále pořád trend nahoru. Takže když se podíváme i tady na tento kanál, na tu spodní trendovou linku, tak de facto ta cena zatím stále drží ten kanál. Ale myslím si, že se blížíme do toho místa, které tady u toho nezdeku nebo u těch kvéček je pro mě někde tato zóna. Ten Spider tam aktuálně je, to znamená, pokud by došlo k proražení této zóně, tak si myslím, že by mohlo přijít klidně něco většího, ale zároveň tady může být uh, právě spoustu supportu. Takže jsme zpátky vlastně v tom trhu, uh, který byl tady na začátku roku, uh, v tom lednu-únoru, kdy jsme dostali tento výplach. De facto se jedná uh, téměř už o uh, naprosto totožný pohyb, uh, který, který tady byl. Takže ta volatilita na těch trzích je a je tomu potřeba přizpůsobit vlastně ty strategie. I pokud se podíváme tady na nějaký výběr těch akcí, které tady sleduju a obchoduju, tak vidíte Apple v pátek minus 2%, de facto se dostal tady na vrchol a aktuálně je to tady padající nůž. SLB, celkově energetický sektor, ten tady stále konsoliduje, je blízko tady toho supportu, pokud by došlo k proražení, myslím si, že to může pokračovat dál dolů. Technologické akci, jako je NVD minus 3 66 v pátek. Takže uh, v ten pátek ty výprodeje pokračovaly. Měli jsme vlastně výprodej ve čtvrtek, byl tam výprodej i v pátek a nebyly to rozhodně žádný malý výprodeje. Uh, Boeing taky. Boeing je tady, uh, jo, ten tady prorazil vlastně tento support na 300, 330. Uh, teď je tady další zóna, kde se to zastavilo. Uh, ten graf nevypadá úplně, úplně dobře, vypadá to samozřejmě teď, uh, že, že to všechno Uh, sjede, sjede dolů. Samozřejmě je to v zónách uh, toho supportu. JP Morgan banky taky minus 2,5%. Uh, aktuálně ta cena u tohoto supportu. Yenoye pokračuje dolů. Uh, prorazilo vlastně z této konsolidace. To znamená první pullback do této zóny uh, bude pro mě příležitost na prodej této akcie. Netflix minus 2% v pátek a dělá tady vlastně pullback v Myslím si, že kdyby přišel do této zóny, tak tady kolem 290 by mohl být zajímavý support u této akcie, protože ten trend samozřejmě na ní je stále, stále silný. MU má celkem, celkem ostrý, ostrý pullback, minus 9% pouze v pátek a je to, je to logický, protože Potom to vzestupu z nějakých 40 dolarů na 62, tak samozřejmě ten retracement to zpátky dělá. To znamená, úplně jednoduše, když bychom se podívali na MU z pohledu nějaké zóny, tak pokud si změříme tento pohyb, tak vidíte, že ta cena vlastně se zastavila v pátek na retracementu 38.20, myslím si, že retracement někam k 50% by byl klidně logický a koresponduje tady s tímto předchozím vrcholem, s touto rezistencí. To znamená, někde v této zóně budu sledovat právě, jestli ta cena tady najde support. Takže celkově i ten de facto technologický sektor je poměrně hodně pod tlakem. Takže pokud se teď podíváme a projdeme Jenom ty hlavní, ty největší sektory, tak když se podíváme tady na XLK, což je technologický sektor, v pátek minus 2 41. Dostala ta cena se pod klouzavý průměr 50 a de facto je to totožný pohyb s tímto předchozím. To znamená, může tady být support pokračovat to zpátky, nicméně nic pozitivního aktuálně na tom moc nevidím. O E jsme mluvili, Microsoft je taky pod silným tlakem, minus 3% a 24% v pátek a je tam navíc ještě denní skvíz, cena taky pod tím klouzavým průměrem, takže poměrně vidíte, i na hodně silných akcích jsou opravdu silné výprodeje. Facebook, ten je uh, silně vlastně pod tlakem, prorazil i tuto, tento support okolo 170 dolarů kde ta úroveň byla poměrně silná ani ta tam nevydržela víte, že to prorazilo, došlo to otestovat pokračuje to dál dál směrem dolů, takže Facebook je pod velkým tlakem, to samý je na Google a AVGO taky pokud se podíváme dál na finanční sektor, tak ani ten finanční sektor nevypadá vůbec dobře ten finanční sektor vlastně tady prorazil tento support, vidíte, že si to uh, sáhlo, uzavřelo to níž. Navíc je tam denní squeeze, negativní momentum, uh, cena pod 50 denním klouzavým průměrem v pátek minus 2% 42. Uh, S tím samozřejmě JP Morgan uh, to samé s denním squeeze, uh, Wells Fargo to jde silně vlastně po tomto gapu, který ta akcie neuzavřela, uh, otestovala jenom ten klouzavý průměr a pokračuje vlastně dál směrem dolů, to samý Bank of America, Goldman Sachs, Morgan Stanley, všude vidíte vlastně úplně padající nože. To znamená, dovedu si představit, že po tomto výplachu může ten nějaký retracement přijít, ale v tuto chvíli tak jak se dívám na ty grafy, tak budu ty retracementy zpátky brát spíše jako příležitosti do shortu než automaticky do longu, jakože je to nějaký běžný pullback, který bych tam automaticky kupoval v silných uptrendech. Tak pokud se podíváme ještě na Healthcare, tak tam je například právě akce Jeno, která je jedna z mých oblíbených akcí, alespoň minulý rok, protože jsem tam měl poměrně hodně velkých obchodů a tento rok opravdu uh, není pro Jenoje vůbec dobrý. Vidíte i celý ten sektor, to XLV je vlastně pod tlakem, uh, prorazil tuto konsolidaci směrem dolů a uzavřel tam, to znamená první pullback na otestování zpátky, to jsou ty setupy, které uh, budu tento týden sledovat. Uh, vidíte Jenoje, které tady taky prorazilo, uh, PFI, to samé s denním skvízem uh, a další, další, které tady jsou UNH, uh, také denní squeeze MRK, také denní squeeze u supportu, teď je otázka, jestli to prorazí vlastně tady tyto úrovně. Takže je to všechno ve velmi zajímavých zónách, kde si myslím, že se může takzvaně lámat chleba. Buď to samozřejmě tam dojdou k tomu pro, dojde k tomu proražení, jak na některých akcích a sektorech už došlo a ty ostatní to budou následovat, anebo se ty ceny vrátí prostě zase zpátky do té konsolidace, ale myslím si, že ty trhy rozhodně nejsou nastavený na to, aby nějakým způsobem v tuto chvíli konsolidovaly. Naopak si myslím, že ta volatilita tam bude dál dál pokračovat. Takže když se podíváme ještě dál na XLY, což je konzumní sektor, tak vidíte, že i ten konzumní sektor je pod tlakem, je tady blízko tohoto klíčového supportu, si myslím. Každopádně ta cena už je pod 51. klouzavým průměrem a je teď akorát na kulatém čísle 100. To znamená, pokud by došlo tady k proražení, tak si myslím, že to může přinést nějaký větší pohyb. Takže je vidět, že vlastně. Celkově, když projíždíme ty sektory, tak de facto každý den sektor je pod silným tlakem a vypadá to, jako by docházelo k nějakému většímu obratu. Otázka je samozřejmě, co z toho bude. Velmi snadno se člověk chytí právě na tu špatnou stranu v těchto trzích, protože jsou hodně volatilní, takže je potřeba být určitě, určitě opatrný. Nemyslím si, že je to jednoduché prostředí úplně pro začínající obchodníky a nějaký úplný nováčky, to rozhodně ne, takže já spíše budu volit právě ty krátkodobější strategie a případně mi dává smysl tady výpis, výpis samozřejmě put spreadů, výpis kreditních spreadů celkově, protože to prémium na těch obcích při těch, těchto výplachech, těchto propadech bude poměrně veliké a ty retracementy zpátky tam můžou přijít, takže to si myslím, že určitě v těchto trzích vlastně dává smysl. Nicméně bych nevypisoval nahé obce, protože opravdu to nevypadá to jako klasický pullback, který bude automaticky vykoupený a ta cena bude dál pokračovat v tom trendu na, na nové vrcholy. Takže samozřejmě ta cena dělá dvakrát i třikrát očekávaný pohyb v tom týdnu, než vlastně na těch obcích je, takže i pokud vypíšete nahou put obci uh, s jednou standardní odchylkou nebo s dvěma, tak se velmi snadno můžete dostat vlastně v tomto tržním prostředí uh, do problémů a uh, s tou nahou obcí tam samozřejmě jdete do neomezené ztráty, takže to je to nebezpečí tam. Jinak Win Resort uh, po nádherném zestupu je tady půlbek 51. klouzovému průměru. Takže to, co ještě budu teď sledovat, a to, co určitě budeme hledat v občním růmu v úterý, bude, jestli se nějaká akcie neutrhne od toho trhu. Trhu mám na mysli vlastně Spider a bude se dělat to, co chce. Takže mám tam připravených pár kandidátů, které, které bych chtěl projít a. Uh, jinak ale opravdu, když se díváme dál, tak uh, všechno to je pod silným tlakem. Vidíte tady industriální sektor, to samý, tady u klíčového supportu, nebo možná už tam došlo k proražení. Jo, takže tady už to uh, vidíte, prorazilo níž pod tento support. Uh, 3M pod tlakem s denním skvízem, uh, to samý Boeing vlastně, uh, Hon tady, uh, UTX, de facto je to všechno úplně jak přes kopírák, takže zatím dá se říct, že jediný teda z toho, co tady teď aktuálně jsme prošli, je tady, vypadá velmi dobře, velmi dobře právě, právě ropa. Protože když se na to podíváme z technického hlediska, já jsem ji zmiňoval i v minulém týdenním videu a mluvili jsme o ní vlastně i v živých růmech a tak dále, tak tady je vlastně, nebo byl tady denní skvíz, tři bary v denním skvízu, v průměru to trvá většinou 8 až 10 barů, takže může to pokračovat, testuje to tady uh, tento předchozí vrchol, byl tady tento trouhelník, uh, došlo k proražení, žádný velký půlbek uh, tady úplně nepřišel, ale vypadá to, že ta cena je nastoupená na to, aby prorazila ten nový vrchol a šla tady na ten uh, cíl Fibonacci Extensi 127.20. Takže to je v týdenním videu vše. Buďte určitě opatrní v těchto trzích a přizpůsobujte tomu ten, ten Mary management, protože ta volatilita na těch trzích je a pravděpodobně bude pokračovat. Takže my se vidíme u dalšího videa a případně v úterý v živém vysílání na Tradesmart.cz. Odkaz na to živé vysílání, pokud byste se chtěli také připojit, najdete pod tímto videem. Takže se vidíme tam.